Ahoj, já jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu s Fedou. Čus. A dneska tady máme vlastně Roblox, který vůbec nevypadá jako Roblox a mně se to strašně líbí. My jsme to sice už jednou hráli, ale mně se pokazil zvuk, takže to hrajeme znova a vůbec nejsem jako naštvaná, že by se to nepovedlo nebo tak, protože jsem strašně natěšená na to, co vůbec tohle hra je, nebo tenhle ten escape, jaký vůbec je, protože to nevypadá jako Roblox a je to prostě boží. Máme fakt retardovaný postavičky. Jak běhá. Na první pohled, kdybyste mi tohleto dali a já nehrála Roblox a vlastně bych nevěděla vlastně, co jste zapli, tak vám neřeknu, že to je Roblox, jo? Protože tohle je tak roztomilý, až je to ujetý, až je to divný, až je to fakt divný. Ale je to strašně kouzelný. Určitě si to zkuste zahrát. Vendo, jak se to jmenuje? Ježišmarja, celý ten název. Je to strašně dlouhý název. Escape vím... Dr. Grimm's Lab. No. Ano, utíkáme, je to prostě, že escape, že utíkáme od doktora z laboratoří. Má to tady víc kapitol, takže na to se strašně moc těším. My samozřejmě budeme hrát první, protože jiná ještě není. A můžete si to dát buď na easy, na, nebo hard. Nebo normál, ano, nebo něco takového. Je normál, no, v podstatě, no. Tak jo, tak se tam můžete dát i na pár. Máte tam dvě obtížnosti, je to pro 15 lidí, my teda počkáme, až se dá ta nová. A někdy se stane, jo, ještě možná asi chvilku počkáme, než sem přijdou nějaký lidi, protože je možná lepší to hrát ve více lidech, že to je taková, takový víc zábavnější, možná. Nebo jako v podstatě ani ne, my si jako vystačíme sami dva, tak Vendo asi můžeme, jestli chceš. Jo, asi můžem tam ano. Spolu. Jinak vůbec se nelekejte, ale možná vás to někdy nenapojí, takže se zkuste auto do mě kousl do nohy. Mě to nejde! Vendo to nepřipojilo, tak se spouštíme znova. A já zrovna žeru. Já jsem zrovna chtěl říct, vážně u toho žereš. Jo, musela jsem si dojít svojí poloviční nagetku. Ježišmarja. Ještě něco o této hře. Sbíráte coiny, jsou tam tři druhy coinů. Samozřejmě od nejmenší částky po největší. A máte tam i double jump třeba, což je strašně cool a jako využijete ho tam. Což jako je fakt dobrý. Máme tady, byla tady scénka ohledně toho, že utekl doktor, nebo respektive no, doktor utekl a hledaj ho a nás uvěznil a vlastně sbírá lidi po městě, aby na nich dělal pokusy. Přesně tak. A vlastně přesně tak. Ten pokus udělal na nás v tom, že nás vlastně změnil na takovýhle kostky. Jo, a vidíš, tady je ta Vendo, pojď sem. Koukáš ke mně směrem? No. Vidíš, kde jsme byli my? Jak je tam ještě to sklo? No. Já, my jsme šli minule. A pravda, že by ty si to minule říkala, že se to otevřelo, já jsem si říkal, WTF. Jo, teď se to zavřelo! Hustý. No jinak, abych se vrátila k tomu, že tady můžete líst, jo. Když dáte strl, tak můžete líst, jo, nemusíte ho držet, takže to je v cajku. A mě to strašně připomíná hru, kde je tvůj táta. Jo, už vím, už teďka jsem nechápal. Chápu, když to člověk řekne v češtině, tak to člověk nepochopí. Hele, on tam je, čiže jo, v tom je taky. A tohle jsem strašně říkala, že mi strašně tohleto laboratoř připomíná jeden korejský seriál na Netflixu. Ježišmar, jak se to jmenuje, s tou vodou? Moře klidu. Moře klidu, kdo to viděl, tak možná tam třeba budete vidět něco, třeba ne. To jako asi záleží jak co, ale mě to tak trošku připomnělo. Jinak tohle jsou ty coiny, je skvělý, že každý má svoje coiny, takže si je nemůžete brát. To jo, no, to je pravda. A zrovna se strašně i líbí, jak to tady vypadá. Jo, zrovna u nás je dost výhoda. Je tady, jo, my jsme někde teda ve sněhu. A vem si, no. Že jestli nás ukradl někde ve městě, tak nás musel odtáhnout někam prostě do Antarktidu, jo? Hodně daleko, my jsme si týhletý země všemi až vlastně u jednoho vězně, kterýho chceme zachránit. Jo. Kterýho osvobodíme a vlastně to je hacker. A jinak tohle je ten double jump. Jinak a je pivo... to cool. Jo, bacha, tady je takový ten robotek, co tě chce zabít. Jo, zmetek. Pivo říkal, že prvý, kde je secret, takže... Jo, skvělý, je tady secret. Dostaneme skin z toho prej. Je tu secret, my jsme o tom mluvili vlastně, ale že my zrovna nejsme ty lidi, co jako bádají po tom, kde je nějaký secret, že jo. Nám to je v celku jako šumafuk. Jako celkem jo, no. Jo.
Dobrý, a hlavně je, že to bude mít teda free skin, to bude velmi dobrý. To je pravda. Aspoň lidi si to taky můžou claimnout, no. To psal Pivo, že aspoň to takhle budete mít. O, skvělý. Tady je ten secret. Tam? Ano? Kde? Kde? Počkej. No to nevím, jdu k němu. Okay. Já jestli teďka chcípnu. Ne, nesmíš, počkej. Co jsi říkala? Jo. Okay, mám dobrý postřeh. Jo, počkej, má být tamhle, vidíš? Aha. Jo, někam tamhle dolů, jasně. Jo, počkej, ty můžeš takhle proskočit. Tak, to by mě teda vůbec nenapadlo teda. Cool. Yeah. Co to je za skin? Jako, nevím, že... ale cool, že ho máme. Coin, 10 coinů. Ne, nemám, ale vzala jsem tam na ten teleport. Okay. Cool. Počkej, já sice ten coin nemám. Skin si můžeš dát už rovnou. Ježi, vypadáš fakt divně. Jo, já vím, jak detektiv prostě, no. Prostě mně se zrovna jako nelíbí. Musím přijít na to, kdo tady udělal tohleto, že tady chce dělat tyhle ty pokusy. Tady minule mi čela problém, mě nenapadlo, že na to musíte fakt jako na fera kliknout, jo, já u toho stál jako co, dám Ečko, cokoliv, ne, a pak musíš to kliknout, aha. Tak i to se stává. A tady pokud se nepletu, tak za náma něco půjde, ne, bo to je až díl. No až za chvíličku, no, až tady něco právě uděláš. To bych si ještě musela sebrat ten coin. No, hele, tak jo, tam Ečko. A rychle zdrám. Ježiš, to je ten profesor. To je ten profesor. Teďka dávám já Ečko. A tady za náma už někdo jde, sice není tak rychlej, takže ho neuvidíme, ale možná ke konci se k nám dostane, minule byl hned za mým zadkem. My jsme tady otevřeli vlastně tyhle ty dveře a teďka tady máme takový letající robůtky, jo, a na to bacha, protože oni tak trochu padají. Jo, a já jsem a to teďko podělal. A nechala jsem tam ten coin. Podělal přesně jako ty minule. Dobrý, jsem tady. Protože když na to někdo šlapne před váma, tak to automaticky taky spadne, takže vlastně tady tohleto není pro všechny. Je skvělý, že tady máte i, nevím jestli tady, ale už jsou tady i, ano, bedínky s coinama, takže si rovnou můžete jakoby, a tady budeme muset líst. Poprvé aspoň. První osobu a je to cool. Celkem ta první osoba jako taky dobrá, jakože můžete chodit první osobou. A jako jo, je to první osoba, ale jako není o to až tak špatný, bych řekl. Hej, to si pamatuju, že ty si předtím vůbec to tady nemohla dát, si to pamatuju. a tady máme krypta. Krypta, který bude nám hackovat vlastně tyhle ty dveře. Tady jsou venku, a vlastně tady jsme si poprvé všimli, že jsme někde v zimě. Jo, ano. Tak nějak, no. Ale co tady je jako fakt skvělý a mně se líbí, tak tady vlastně otevřeme... Nebo dáme tam tu krabici, kterou on potřebuje, nebo respektive tady páka, secret páka, jo. A osvobodíme ho a já vám hned ukážu, co mně se líbí, protože zatím je samozřejmě coin, který si vezmu. A moje oblíbená část, kterou jsem vždycky dělala u Wendy ve videích, když jsme hráli nějaký Minecraft a dělali jsme tam nějaký zaměstnání práce. Job, tak jsem tam vždycky sedávala na... Záchodě. Bohužel to nedělá žádný zvuky, ale mě se strašně líbilo, když jsem si tam sedla. A bylo to kouzelný, takže vám to ukážu taky. Teda ne, že ne, teďka to trochu jako trvá, že jo? Ale máme to. A jdu na ten záchod. To zní divně. Jo, to fakt zní divně. A jsem na záchodě. Že takový ten úsměvový obličej. Ukáž bože. Pak, jak jsi na záchodě, já tě ne, ještě dneska neviděl. Ne, už tě neukážu. Já jsem ti chtěl dělat hezkou fotečku, jak Maki sedí na záchodě. Jo, promiň. Jinak tady to je ochcat. To mělo znamenat, a tady jako, taky, že... tady, tohle to se taky dává na zpátek. To měla Maki znamenat, jako, že se máš vrátit, ale okej. Okay. Sorry, už jsem spadla dolů, takže jsem to nemohla stínout. A pak to je ochcat tady, když se trefíte. Já samozřejmě, jsem se trefil. Já ne. Ryb. Ryb, ale teďka to zkusím. Dobrý, mám to. A koníček si vezmu a dveř. Teďka za náma půjde tenhle ten
Oni tady chodějí, tyhle ty roboti, a musíte najít vlastně cestu, správnou cestu jednoduše, jo, tady si vezmu coiny, sem jsme asi neměli chodit, nebo možná jo, já nevím. Vlastně ty možná je můžeš i obskočit, já už jsem na to i přišel předtím, ty jim nesmíš, aby tě neviděli. Aby tě viděli. No. Což je tady víc cest, aha, je tady víc cest, kam můžete dokonce jít, hele, tady je dokonce bedna, tak tu si vezmu. Bedna, počkej, já chci taky bednu, kde máš bednu? Nikde nemám bednu. Ta už je otevřená, tak dík. Ne, jsi zase za mnou, viď? Ne, to je pivo, ale teď za tebou už tu taky. Dobrý, asi jsem našla cíl, máme tady už tady konečně šipku. Yes. Jsem tady druhou taky. Šipku, krása. Že tady vezmeme koníček a máme cíl, exit, krása, boží, zvládli jsme to. Já nevím, to už je konec, nebo není? Ne. Je, to je tohleto, jak jsem chcípnul. Víš, co to je? Právě jsem umřela taky. Ty jsi to zahučila? Nebo jsi zahučila do těch spajků? Mě tak trochu jako, jak to říct, propíchly tyhle ty spajky ze zdi. No. Právě o tom jsem mluvil, no. Protože když se toho trošku jenom dotknete, tak už prostě jako kaput. No tak logicky, když se něco napíchne, tak... No jasný, ale hold, jako my jsme... I když jsme sice plochý jako stěna, jo, ale... I tak nás to jako... propíchlo, no nic. Vyjeli jsme sem, asi tentokrát pro tenhle ten coin nejdu, tam je totiž coin a tady se musíte... stovat dolů! A... Vendo, ty pro ten coin jdeš? No, protože mám to je docela dost coinů, víš, jakože jako v jednom. Potřebuješ je? No tak na skin třeba. No dobře, tak jako můžeš samozřejmě. Já si tam skočím, protože promiň, těch 10 coinů se prostě hodí. Jako to prostě chceš. Dobře. Už mám teďko 233 coinů, víš. Takže já bych 204. Jako, já bych hrozně rád jako právě ještě jako v dnešním videu ukázal. Chtěl nějaký skin. No, nějaký skin hezký. Já teda asi ne. Ty ne? Nope. To je hrozný. Nope. Jinak teďka jakoby jsme v kanalizaci, by se dalo říct. Někde, protože teďka chodíme po trubkách. Je taková ta klasika, ne? Prostě kanalizace. No to jo, ale tady je to fakt jako dobrá kanalizace, zní to divně, ale je to dobrá kanalizace. Je velmi pěkně zpracovaná. Jo. Tady musíte mezi spadnout, počkat a pak můžete skočit dál. A samozřejmě nesmí vás to šlehnout do zadku, protože minule mě to šlehlo dvakrát a dvakrát jsem chcípla. Jo a tady teďka jsem se očividně zasekla a běhám na místě. Okej. Jo. Jinak, Maki, jak vypadá šlehnutí do zadku? Vem si mokrý ručník, zatoč ho a pak někoho pleskni. Dobře, tak já to za chvilku udělám a přijdu za tebou, jo? Ne, to je dobrý. Jak jakože ne? Nechceš? Ne, nechci, no. A proč ne? Protože to bolí. Tak mi to nemáš doporučovat. Tady musíte skočit. A tady hlavně bacha, tady to sešrotuje, takže chvíli... Ne, já chci ten coin. Já ho mám. Já? Maki umřela. Maki umřela. Musí se nechat, že to dělá fakt dobrý, jak to říct, zvuky, když umřete. Jo, to dělá, no. Počkej, tady si radši počkám, ano, a běžím. Tak, ještě jednou to proběhneme, to není až tak těžký a budeme už na konci, ne, ještě ne, dobře, tak ještě nějakou chvíli, úplně na konci. Co nás čeká teďka? My tady skáčeme do džuzny, tady. Jo, a tady a je tady obří musíme... pavouk robotický, co nás chce zabít. Ano, a já nevím, kde je. Byl teďko chyba. A já vím, že v nějakým tom rohu jsou tady samozřejmě coiny v rohu jednom. Co jsi vzal, děkuji. Ale v jednom rohu je východ. Zrovna tam, kde byl ten pavouk a stále je. Kurňa. Ne, nechoď za mnou! Maki! Dobrý, dal jsem to. Zvládnul jsi to? Jo, musíš ho odtáhnout nějak. To zvládneš. Jo, pohoda.
Vezmu ještě koníček tady a už lezu nahoru. Zase tak těžký to nebylo, trošku jsem se toho bála, protože co si budem, nechcete, aby vás naháněl pavouk. To ne, no, hruza. Nechcete. Jo, tady je taková krásná plošina, která tady jezdí dokola. A jak to říct, no, já jsem vždycky chcípla. Já jsem na ní zapomněl, já jsem spadnul dolů. Ježišmak. A tohle se nesmíte dotknout, krása, mám to na poprvý, což je fakt divný. No to teda. Tady máme, jo, tady jsme strašně obdivovali, nebo respektive já jsem strašně obdivovala tuhle tu lávu. Musím říct, jedna, řekla bych, že i nejhezčí láva, kterou jsem kdy viděla. To teda, no, má hrozně je... hezká, jak tam je ta zelená i. No, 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 je taková dost zajímavá, fakt hodně hezká. Takže je tady jako cool. Tyhle ty fialový světla jsem zase obdivoval já. By the way, napravo je bedna. V dálce. Aha, tak to jdu radši doprava. Jo, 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 jdem si vzít bedničku hezky, dalších 10 coinů. To je víc cool, a teda víc peněz. Jo, no, ha, šup, je to tam. A musíš se pak vracet, co? Bohužel. Ty vogo, no to ne, proč jsem tam šla? Ne, najednou. Taky to, kdyby tady byl třeba speed nebo něco takového, aby to šlo rychlejš a než jde, tak on. Teda mi se líbí, jak to chodí, jo. Maki, motoce. Ano, ano. Tohle mě připomíná... Mašinku Tomáše, ano. Pokud nevíte, co to je, tak se koukněte k Ventovi na kanál na Roblox, točili jsme to tam. Taková, jak to říct, divná hra, ale hodně lidí to hrálo. To teda. A my jsme to zvládli, utekli jsme, takže první kapitolu máme za sebou a trošku mě... Zajímá, co nás čeká v těch dalších kapitolech, protože pokud se nemýlím, tak jich tam je dohromady i s touhletou 6, myslím. Myslím si, že spíš 4 nebo 5 než 6. Nebo 5, ale... nevím, je to okolo 5, jo. Ale strašně se těším, protože tyhle postavičky mě strašně baví, teda ten, hlavně ten ksicht. A já se určitě kouknu, určitě na to, jaký skin tam bude, jestli na nějaký vůbec budeme mít. Protože oni jsou celkem i drahý, že jo? Jeden stojí 200 a mě se nejde, jo dobrý, už jsem tam. Jeden stojí 200 anebo některý jsou ještě dražší, no. Jo, tuhle, jo, my můžeme mít tenhle, ten za 200, kolik já mám? 272. Dobrý. Tak jakože tyhle ty základní jsou celkem dobrý, tyhle ty už jsou až moc drahý a ani se mi moc jako nelíbej. Takže já bych šla možná... Nevím, to asi vás nechám rozhodnout vás, který se vám líbí za 200, takže tyhle těch 10, co tam bude asi nejčastěji, tak to si pořídíme a třeba do druhé kapitoly už to budeme mít. Takže, a nebo můžu mít special ninji, co tady jsou za robuxy, ale to spíš jo, ne. Jo, zaděla se mi tam, ale ne. Nerada cpu do hry Airboxy, takže tak, doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.